touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xtoro, vítám vás u dalšího videjka a v dnešním videjku se podíváme ještě na jeden replay s Karem. Těch replayů s Karem bylo teďka za poslední dobu celkem hodně, ale je to daný samozřejmě tím, že Karu dostalo v patchi 10.0 ne úplně přímej, ale naprosto zásadní buff a to, že na začátku bitvy máte nabito. Já už se k tomu nebudu vracet, už jsem o tom mluvil třeba ve 3 nebo 4 videích. Konec konců včera na ExtraBlitz kanále vyšel 1v5 Kolobanov s Karem, kde jsem o tom ještě mluvil, takže kdyby náhodou někdo netušil, tak doporučuji kouknout na to videjko. Nebo na tomhle kanále už třeba týden zpátky taky vyšly nějaký replay s Karem. Karo, moje asi nejoblíbenější desítkový metko, zároveň po patchi 10.0 jedno z nejvýkonnějších desítkových medek vůbec, právě protože od začátku bitvy jste schopni něco dělat s tím Karem, což dřív nešlo skrze ty dlouhatánské reloady. Podíváme se na Yukon, dopředu můžu spoilnout, že tady to bude taky Kolobanov bitva. Celkově s tím Karem se mi od patchi 10.0 povedla asi 4 Kolobany, což je asi nejvíc, co se mi kdy povedlo s daným tankem za relativně krátkou dobu. A což asi celkem mluví nebo nasvědčuje tomu, že Karo bude opravdu strašně silný. A to převážně v pozdních fázích hry, kdy vy pokud držíte HPčka, tak díky vašemu barstu, který máte v zásobníku 1560, jste schopný v podstatě najet na tank, pokud to je metko, tak tradenout třeba 2 za celý zásobník. No prostě uvidíte v late gameu tady ty bitvy, co se tady všechno povede. No, já jsem si nechal tady ránu na toho Sheridana, nestřílel jsem a dobře jsem udělal, protože na mě teďka najela ta AMX 30, kterou jsem si prostě dal na 2 rány. On na mě skočil, zdramoval mě, ale padly mi tam pěkný roly, včetně vykřičníku. Takže na 2 rány jsem zabil tady to skoro 1000 HP 30B, což mi samozřejmě hrozně usnadnilo tu bitvu, protože mám teďka znova nabitý zásobník a tady jsem doufal, že stihnu obtočit to prase, než nabije. Což se mi povedlo, opět jsem tady čekal na reload, dávám jednu ránu do toho prasete, musím teďka dropnout na toho konveje, ať mi ten jachpan se nemůže dát. Dávám tady ještě jednu ránu. Což možná, když nad tím přemýšlím, byla možná chyba, jinak tady jsem vystřelil. Tady jsem vystřelil poslední ránu, protože jsem se bál, že ten konvej prostě nabije hash a probije mě za 700 do boku. Bohužel se stalo to, že jsem si dal low roll 330, takže já teďka nabijím strašně dlouho. Naštěstí ten konvej mi dal track za 0, ten leopard ho dopl. Takže tady mi ten leopard docela dost pomohl, i když mě tam celkem potrolilo RNG. No a já pořád nabím, že to je právě důvod, proč vy nikdy v podstatě nechcete střílet tu poslední ránu, respektive tu první ránu, pokud vám to nemá třeba zachránit život nebo vyhrát bitvu. A teďka už mám teda dobitý skoro 2, takže teďka už ty reloady budou celkem rychlý. A fakt dlouho se nabíjí jenom ta první rána. Ta druhá taky relativně dlouho, ale ta třetí a čtvrtá, nabíjí myslím 4,4. Což už je jako hodně rychlý, takže samozřejmě vy máte největší DPM, když právě střílíte jenom tu poslední ránu, když střílíte single shot. No, v tuhle tu chvíli to nevypadá úplně dobře, náš leopard je na ránu a oni mají ještě Sheridana, LTčko a TPčko na tady té mapě, což rozhodně není úplně dobrý. A teďka umírá ten leopard. No, mně se tady daří dát ránu do toho Sheridana, Lighto mě bouncuje, já ho zabijím a v tuhle tu chvíli je to už docela hratelný, bohužel. Celkem do smula a bounce do toho TPčka. Měl jsem se nabít golda, nejsem si jistý, jestli jsem střílel golda, pravděpodobně ne. A tady pokud se nepletu, tak přijde celkem dost velká smula, no smula, já jsem prostě hloupej a myslel jsem si, že tady ten sidescrap bude stačit. Bohužel to TPčko mi vidělo tady tu nauchlovanou část zadku. A takže tady dostávám úplně zbytečnou ránu. No, když už jsem dostal tu ránu, tak si říkám, že by bylo dobrý tomu TPčku aspoň jednu vrátit, bohužel goldem jsem ho bouncnul a tady mi úplně opět nepřálo RNG. Není to úplně dobře vypadající hra, protože mají toho Sheridana, který pokud se nepletu, tak je na 2 rány, já jsem mu tam dal jednu, ale nebudu schopný zabít. OK, beru zpět, byl na ránu, což hrozně pomohlo, takže protože jsem se ho teďka zabil, TPčko vystřelilo. No a v tady tý 1v1 situaci už si celkem věřím na to, že bych to TPčko byl schopný obehrát. V podstatě jediný, co teďka potřebuji udělat, tak je potřebu, aby on vystřelil a nezabil mě. Jakmile on vystřelí
A to, že se stalo právě teďka, tak je můj. Takže já mu dávám jednu ránu, dávám mu druhou ránu, no a samozřejmě tady to TPčko teďka už nemůže nic dělat. Takže si tady třetí ránu v zásobníku sekiruju, pátý kill a vyhrávám tady tu 1v3 kolobanov situaci. Myslím si, že celkem pěkná hra. Samozřejmě přálo mi tam celkem štěstí, tím, že ti animáci neměli úplně hodně HPček. Vlastně ten light byl na ránu a ten Sheridan byl na dvě, s tím, že jednu jsem mu dal, aniž by mi on vrátil ránu zpátky. A pak byl na one shot. A tu TPčko to pak prostě nezahrálo úplně dobře. Takže já jsem byl schopný z toho teda vytřískat celkem pěknou hru. Bylo to M-ko válečník Redly Walters Kolobanov a zásadní přínos, to znamená 400 000 kreditů. Což je, myslím si, že úplně luxusní vývar s desítkou. Jeden z důvodů, proč Karo fakt miluju, protože jste schopni reálně fakt hodně pěkně vydělávat. No a k tomu tady ještě bylo 1614 Base Expo. A myslím si, že velice, velice pěkná hra. Tak jo, a já vám mockrát děkuju, že jste koukali tady to videjko, snad se vám replay líbil. A pokud jste metkař nebo máte rádi tady ty italský zásobníky, tak Karo až bude někdy k dispozici, pokud bude nějakým způsobem za přijatelnou cenu k dispozici, tak 100% můžu doporučit. Je to pro mě osobně jeden z nejzábavnějších tanků z úplně celé hry a právě skrze tu pohyblivost. To Karo totiž kombinuje 60 km za hodinu maximálku, 9 stupňů deprese a velmi zábavný a zajímavý styl děla. Kombinace tady těch vlastností vám dává naprosto unikátní herní zážitek, který už žádnýho jiného tanku ze hry nenajdete. Takže Karo za mě můžu všema 10 doporučit. Tak jo, moc krát děkuji, že jste koukali, vidíme se u nějakého dalšího videjka nebo streamu a zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.